se chystá derby, ženské derby Slávy a Sparta v rámci nadstavby. Simona toho času zraněná nebo prostě zdravotně indisponovaná, abych to řekl správně? Takhle se to dá říct. Dá se tak říct. Nicméně, jaká tam bude návštěva? Kolik přijde lidí? No tak my chceme překonat ten rekord, co byl 5700, tak teď bychom chtěli pozvat vás všechny, abyste dorazili a abychom to překonali, protože si myslím, že i ženský fotbal si zaslouží plný stadiony. I když vyprodat Eden je poměrně těžký, ale chtěli bychom aspoň z části to splnit. No. My si dáme jenom kratoučkou upoutávku toho, co se bude také vysílat v sobotu na O2 TV. Ledá skok je pro mě skvělá fráze pro to, aby jsme mohli vyjádřit vlastní dovednosti, ať už na hřišti, tak i mimo něj. Taky máme právo na to hrát a tvořit a vlastně získávat ty tituly. Je to o tom, že něco umíme, že máme nějaké dovednosti a chceme lidi o tom přesvědčit, aby se na nás přišli podívat. Náš cíl je jasný a to je uvařit si double. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.